Dobré ráno, vítám vás u dalšího videa. Dneska je sobota 8 hodin ráno a já zrovna čekám na holky, protože jak už to tak s náma bejvá, tak jsme se včera úplně spontánně rozhodli, že vyrazíme na výlet do Cardiffu, protože má být docela teplo a má celý den svítit sluníčko, takže snad to bude super. Teďka jsem tady před svojí kolejí a jdu holkám naproti. A jsme na nádraží. A jsme v Cardiffu. To jsou krásné domečky tady. Tohle je úžasný. Hnedka jsme si dali kafe, jsme trochu doplnili energii. Krokodýlí hlava. Tak naše první zastávka je hrad v Cardiffu a dovnitř asi nepůjdeme, ale procházíme se tady okolo v parku, abychom si to mohli vyfotit ze všech stran a aspoň takhle se podívat. A naše procházka centrem pokračuje, teďka míříme na pláž se podívat do přístavu. A už jsme našli tady promenádu na pobřeží. Pauza na oběd. Konečně jídlo. Dobrou chuť. Dobrou. A už jsme zase ve městě zpátky, to byla docela hezká procházka a teďka jdeme najít velškejk, což je typický nějaký tady dort, který jako by každý, kdo jde do Walesu, měl asi ochutnat. Tak jsme zvědaví, jestli ho najdeme a to bude dobrý, snad jo. A já jsem si dala carrot cake. A už máme všechno. Jaký to je? Vynikající. Tak už máme po svačince, dortíky byly úplně výborný. Lepší byl teda carrot cake než ten tradiční velšský dortík, ale oba byly dobrý. Dali jsme si i trochu čaje a odpočinuli jsme si, akorát se tady celý den smějeme lidem, který sedí venku, že jako to vůbec nechápem a nakonec jsme taky seděli venku. Tak jsme trošičku zmrzli, ale není to tak hrozný. A teďka už jdeme zpátky na nádraží a půjdeme do vlaku a zpátky do Cheltenhamu. A jedeme domů. Run, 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 run! A už jsme doma. Tak to byla pohodlná cesta, trvalo to asi hodinu. A už jsme zpátky v Cheltenhamu. byla rychlovka, docela jsme se i prospali a teďka se jdeme sejít ještě s našima dalšíma kamarádama a asi se budeme koukat na film a uděláme si movie night. Oh, amazing. Pizza! More pizza! More pizza! Tak už jsme na cestě domů, filmová noc byla úplně super, koukali jsme se, schválně, jestli jste poznali na co, napište nám do komentářů. A my už jdeme s Natálkou domů, nebo teda spíš jako na kolej, ale tak říkejme tomu domů. A jdeme spát, tak jo, byl to super den a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau!